Jak by to napadá? No to se každá právě teď domácí, tak to jsme my. Ty to už je trochu zima se z toho, to jsme nové hráči, takže Majera vyměníme za díru, tak trochu máme hůza Jonathan, který má maximum 4, takže takový dobrý chlapec, ano, krásno, bez toho to samozřejmě nejde. Tak ano, ano, už se mi to začíná líbit, akorát ta formace se mi nelíbí, ano, dáme formace opět s tím 0 z 0 útočníky, ne, obránce, 0 z 0 útočníky. Takže si představíme krátce, naučí úžasnou, ale počkat, jo, ta trouba tam ale musí hrát. Místo koho ho dáme, tak... Tak dáme ho zatím místo tu kabela a tak. Takže, je to velice jednoduché. V bráně máme Petru Díru, ne Petru Díru, Petra, Petra Díra, prostě chytá. Já ani nevím, jak se jmenuje. Prostě tam pustím ho. Tady máme... tady ho ne, tady ho nechci, absolutně tam nechci a dáme ho... Oh, dáme. Bauer musí být na středu. Michael Bauer. Náš německý útočník. Ano, takže myslím, že se mi to dokonalé dostalo. Výborně, výborně, výborně. Takže Bauer nám bude chytat Petr Díra. No, tak dejme tomu, že takový ten nejzadnější hráč. Něco, co by bylo jinak obránce. To bude Michael Bauer. Dále. Na levé, na pravé obraně nám bude bránit back ovce. Velice překvapivé, že ano. Tady na levém záložníku bude hrát Charles, pustím ho. Ano, Juan, pustím ho, než se vybavím ty jména. Na pravém křídle bude hrát můj Samsung. Na levém křídle bude hrát Miloš Pasi. Tady vidíte, že v záloze bude hrát Pat Oldfield. S Lacovským BBC Topem, což je v podstatě můj manažer. No a tady bude, myslím, že nejlepší hráč celého hřiště celé strany. Jsem se na něco se... ano, Jude Trouber v útoku, skvělý hráč, skvělý hráč. A František Krásnohor nám bude hrát na druhém útoku. Tak tady máme tu kabela na střídačce, hold nadáme na střídačku, bez toho ani ráno. Musíme si tam dát ještě Poláka Zavackyho. McItnoše si tam dáme. Tak a já myslím, že můžeme přikročit, no ani tady není absolutně co řešit. Tak, aktuálně zase očekávání vedení, tak já myslím, že vedení očekává, že vyhrajeme. Tohle zmizí, tak. Super, tak tady vidíte čelenkář, další čelenkář. Ano, běžíme, běžíme, vůbec nevím, co se s námi děje. Asistovat mi dnes bude Petr Svěcený, který je tu se mnou. Díky Míro, jsem rád, že tu dnes mohu být a těším se na dnešní utkání. No samozřejmě, je tu se ve středu. Tento zápas byl jako přátelský, však se také hned přesvědčíme, jak přátelský ve skutečnosti bude, až pustíme prvních pár soubojů o míč. Na hřišti je totiž spousta hráčů, kteří vždy chtějí vyhrát. A třeba Miloš... Ne, Miloš Kukabel, Miloš Pasi. Takže... Můj Samsung, Michael Bauer, BBC Topy, Krásnohor, střílí Krásnohor. Poslali hráče dopředu. Je tohle šance? Ne. Kdyby příště lépe mířil, tak by se snad dalo mluvit to šanci. Ano. Že se netrefil, tomu se teda vůbec nediví. Byl bych blázen, kdybych mu to dával za vinu. Jen se podívej, kolik kolem něj stojí hráčů. Já se divím, že vůbec nějakou skulinu mezi nimi našel. Ano. Odběhl a nabízí se při hrávce. Jeho korejský mladíček Edel. Pat Oldfield. Není čas. Teď jdeme ošahávat Pat Oldfieldem ostatní hráče. Podívejte se, Pat Oldfield úplně běží celý nažhavený, až osahá tohoto hráče. Teď běží nažhavený, až osahá tohle hráče. Ano, velice dramatické, I think. A Pat Oldfield se teď mazlí z míče, ale začal, takže Pat Oldfield bohužel přišel o míč. Tak tohle byla pro Díra chytil míč.
Miloš Pasy, BBC Topy, Edl, asi jsem si na něco sedl, BBC Topy, no tak BBC Topy, to Pasy, pustím ho, pustím ho samozřejmě, ovce, back ovce, Samsung, můj Samsung se řítí na bránu, závratnou rychlostí, asi jako je internet v jeho mobilu, Samsung, ale podívej, to se Viera chytil. Edl. Touhle přihrávkou zariskoval a říká si o problém. Musí to zkusit. Edl střílí. Musel se pořádně natáhnout, aby nám dosáhl. No samozřejmě, když střílí se vlastně Edl, tak. Teď se přesvědčit, jak moc trénovali standardní situace, je tu totiž rohový kop. Tak, Edl centruje. A krásná hra se bohužel nedostává ke střele, ale nyní má míč krás, BBC Topy střílí. Zablokovali tělem a pustím ho, se vrhá do souboje a skvěle se mu ho daří udělat. Ne, to nebylo to správné slovo. To je zvláštní, řekl jsem udělat a najednou se dostal k míči Pasy, že ano. Miloš Pasy, pustím ho, Miloš Pasy, BBC Topy, Bauer, back ovce, my Samsung, Petoufil, BBC a Sylvester Edl. Edl šanci. Ježišmarja, ten kretit. Sylvester Edl. Nedal gol. Michael Bauer se tlačí do APET, Oufield, už se na něj chystá na hoška jednoho. Mají Samsung, Jouda Trouba, Sylvester Edl. Nahrává Joudovi Troubovi, který se řídí směrem k bránci. Jouda Trouba dává gol. No tak Michale, i trošku to by bylo na Petoufilovi, myslím, že no, absolutně skvělý brejka. Hráči Villarrealu, on absolutně neměl šanci. Takže myslím, že ten můj kvalitní mikrofon teď bude znít pěkně divně, no nevadí. No podívejte se na Věru, chudák úplně bezmocnej, tam skončil ještě na druhou stranu, než Jouda Trouba vystřelil, takže je pokračujeme. Jouda Trouba je teď velice nabuzen svým gólem a Sylvester Edl svou asistencí, asistence Edla vydal. To byl dobře načasovaný souboj o míč, dobrá obrana. Musel přihrát zpět. Stále díra. Ano, brankář se odvážil mezi lidi, ale... Brankář se rozhodl, že si vyjede sám z brány, co provádí. A získali ztrácený míč na dobrém místě. Petr díra. To vypadá, jako kdyby někdo golmanovi nařídil volný přímý kop. Nařídil volný přímý kop, tak dobře. Tak když chtějí Gormanovi nařídit volný přímý kop, tak ať ho mají. Ne, Edl je Trouba. Ne, Jouda Trouba je Trouba. A máme tady zrovna Joudu Troubu a dámy a pánové, já si myslím, že toto není náhoda a tak. Takže já myslím, že to necháme pěkně na Goulmanovi. Aj, to nebyl dobrý nápad. Ne! Já! Já! No tak to jsou, ne! No tak já jsem si konečně myslel, že jsem si koupil normální hráč, ne? No to nešel, čeká. No tak já jsem si koupil normální hráč, ale nápad zase, že absolutně ne, protože... Podle mě toto zachrání jenom Sylvester Edl. A podívejte se na hoška jednoho. No pak Oufield nebyl dostatečně blízko a nemohl si tedy vychutnat svého protihráče. Jouda Trouba. Nedostal míč, no tak tohle snad ne. Končí první poločas s výsledkem 1-1. Tak to se mi vůbec nelíbí. Co nás v té druhé polovině čeká, víceméně to též jako první nebo jiného. Ano, Sylvester Edl, konečně, teď to musí zachránit. Ne, už to zase začíná. Já nevím.
to závodní tempo prostě mým městům nesedí, pak projedou špatně brankou, na té divoký vodě ono to není jednoduchý, ale já to chápu, ale... Odkopl mu ho. No, aspoň, že ten BBC to tady zachraňuje. BBC topy. Petou Phil Edl. Myslím, že by měl Míra říct, tohle je Sylvester Edl, asi si na něco sedl. Nebo spíš spoluhráče se spletl. Něco. Pěkně jim to překazil. Hezky, Sylvestře. Smrdí ti kopačky. Díky za otázku. Měj se. Tak měj se. Sylvester Edl jde pryč. Sylvester Edl jde pryč. Jde pryč. Jde pryč. Jde pryč. To musí dát. A odešel. Výborně, tak pokračujeme. Myslím, že už to začíná být trochu nuda, tak by to chtěl upoutat nějak pozornost a proto se tady vrhne do souboje, pustím ho. Ne, tak BBC. Výborně sužitkovaný centr. Tak zatím Krasnohor tady znásilní spoluhráče a tady pasy musí Krasnohore. Ježiš, co to ten Jouda Trouba provedl? To se tam úplně odhlavičkoval, jak nějaký Jouda Trouba. Tak a pustím ho, se vrhá do souboje. A pustím ho, zachycuje míč. Krasnohor, Trouba. Jouda Trouba, se to nikdo neví. A výborně, Jouda Trouba opět získává míč. Ale teď už ho asi... A teď Petoufil se chystá za svého hoška. Petoufil. Edl. Jihokorejský mladíček Edl. A toto je Sylvester Edl. Sylvester Edl. Sylvester Edl. Sylvester Edl. Zapomněl jsem málem, že oba týmy vědí, kde je soupeřova branka. Takže jde se na věc. Tak třeba takový Jouda Trouba. Ne, tak ne. Tuhle obranu je těžké prolomit. Tak třeba BBC topy. Ne, já už vím, kdo nebude vědět, kde je soupeřova branka. Ježišmarja, musíme tam dát tu kabela, tak to by byla věčná škoda. Ne, škoda. Škoda. Pustím ho, už je nějaký vyčerpaný. Tak tady je tu kabel, tam půjde pěkně. Tak BBC topy naštěstí ví, kde je soupeřova branka. Bauer také ví, kde je, Michal Bauer také ví, kde je soupeřova branka. Krasnohor. Šanci Krasnohor. Trouba, střílí Trouba. Můj Samsu. Loupil hráče o míč. Petr Díra skvěle zachytil míč. Brankář se teď odvážil sám vyběhnout dopředu. No, neříká se nadarmo, že jsou to trošku zvláštní lidé. Ono krásně odchází, výborně, výborně, výborně. Přichází za něj tu kabel a Hamilton, ano, který má celkový koeficient 4 a dámy a pánové, tak se podíváme. Hamilton, jaký rychlej. Ale oba týmy vědí, kde je soupeřova branka, ale až zahrátna, Lewis Hamilton se řídí, ne, Lewis, nedělej to, neví, kde je soupeřova branka. A podívejte se na Petra Díru, který nezabránil tomu, aby Lewis Hamilton dal gol, takže já tady to vidím na střídání, tady tam to prostě... Prostě nejde, aby Lewis Hamilton tady nevěděl, kde je soupeřova branka a proto tam dáme Poláka Zavadskýho, I think. Ale Sylvester Edla dáme do útoku, no to tam prostě je. Petoufil dáme sem, ano. Tady se dáme Zavadskýho, je potřeba tam mít nějaké Poláky. O čem, že by... Rozhodně... Přitom myslím, že můžu zmínit mého odběratele šampónek Iga. Takže zdravím šampónka Igu.
Petoufil to do něj ze zadu. No, jen mu zatleskej. No, hvězda, to jsme všichni viděli. Tak to bylo fakt, ano, běž. No, takže Lewis Hamilton je. Tohle není dobré. Tak mají Samsung, myslím, že vyběhne proti hráči. Ale ne, Petr Díra to naštěstí chytil. Z téhle pozice to už vypadalo na jistý gól, ale brankář se opravdu překonal. No, a teď se dál překonává. A mezi týmy není z hlediska skóre žádný rozdíl. Teď tam poslušního golma, no, more. BBC topy, běžá BBC topy, Fonci! Střílí, nestřílí. To je nějakého zkušeného matadora. A je tady Miloš Pasi. Miloš cí... A BBC topy šance! BBC topy dává to! Výborně, takhle jsem to toučil. Můj manažer, ne manažere, agente. Ano, BBC topy je můj manažer. Podívejte se, on mu zamával, Petr Díra mává, to BBC tapě, no podívejte se, není to můj kluk, není to můj kluk. A tu kabel se teď vrhá ostře do souboje, ale tu kabela jsme moc nenechali vyniknout, takže myslím, že na čase, no ještě, že jsme to nenechali vyniknout, protože to je, hned tam přijde a hned tam dá zase ty kopičiny. No, zavacky, zajít do něj. Myslím, že se bude žlutit. No, tak vidíme, že se žlutí, protože mají hráči Villarreal žlutý dres a tady je nějaký žluťov, takže myslím, že tady je nažluceno. Musel být střídán, nebylo na vybranou. No jo. Pěkný Silvestr Edl. Vypálil obrázek rybník, řeháš jeden. A je to tady! Silvestr Edl dává gól! Tak šturmisy, vidíte to tam vzadu, tak šturmisy. Tak to je dobrý. Textura chybí. No, tak to myslím, že je velice záživná reklama. A teď asi nebude nějaká firma Texture Missing. Texture, nevím, já nevím, jak se to čte, já nevím anglicky. No prostě tak. Tak, a nechám ještě vyniknout. Ne, už nic, ale to tady! Vidíte, tenhle tým Ligy ministrů, tenhle tým porazil skoro vítěze Ligy ministrů, ale pozor. No, trenér je spokojen. A vidíte, Hamilton se dal taky gól, takže těšte se ještě na zápas proti legendám a proti top 11 současnosti, ve kterém bude hrát FC Krone, takže dnes se s vámi loučím a příště se Brouci uvidíme. Nashledanou.